Příjemný večer, fanoušci české házené. Víte tu další díl Hanbal Plus podcastu, tentokrát s dalším výzdačným hostem. Pozvání přijala legenda české házené, křídelnice, která dělala velké jméno nejen celému domovskému klubu Slavie Praha, ale především celé české házené. Petra Keková, známější však pod dívčím jménem Čumková. Ahoj Petro. Ahoj Honzo, děkuji za pozvání. Ne, já děkuji, že jsi ho přijala, protože to je první podcastový díl, který budeme věnovat blížícímu se světovému šampionátu házenkářek, který se uskuteční v prosinci ve Španělsku. No a Petra, kterou jsem tady uvedl jen tak letmo, takovými mírnými superlativy, tak těch šampionátů zažila hned 5 a pokud se nepletu, Petro, tak hnedka první byl ještě pod hlavičkou Československa, respektive Československé federativní republiky. Je to tak? Jak to bylo s výkonností tehdy českých a slovenských házenkářek? Kdo tam měl prim v tom československém týmu? Tak tenkrát doufám, že to tak teďka v současnosti je, ale že to bylo obráceně, protože tenkrát to vlastně bylo, už to bylo po rozdělení Československa, ale protože jsme se ještě společně vybojovali vlastně ten postup, tak na to mistrovství světa v roce 1993 do Norska jela společná reprezentace, vlastně stvořená z těch dvou družstev pod vedením vlastně slovenského realizačního týmu. A pokud se nepletu, tak jestli nás tam jelo 15, tak bylo 10 Slovenek a 5 Holek z Česka. Ale z toho jsme byli 4 základní sestavy. Tak sice jsme byli menšina, ale troufnu si říct, že jsme hráli v tom týmu dost důležitou roli. No, já doufám taky, že se depleteš a že jako ten poměr sil se dal ve prospěch české ženské házené nad tou slovenskou, respektive, že si stále držíme tu pozici, že v těch posledních letech jsme úspěšnější, protože právě na Slovensku narazíme na tom světovém šampionátu. Myslíš si, že třeba pro dnešní mladé holky ten zápas může být ještě nějak emocionálnější náboj, jako třeba měl asi pro vás? Předpokládám, že pak po rozdělení federace ty zápasy byly trochu vyšponované. Bylo to vyšponované vždycky, opravdu bylo to něco speciálního. Ze začátku to bylo i jako dost jako i emočně náročný, protože jsme fakt jako hodně spolu ještě toho sehráli společně, nějaký úspěchy jsme měli a za 14 dní v uvozovkách jsme hráli proti sobě, takže to určitě jednoduchý nebylo. Úplně nevím, jak to vnímají vlastně ty dnešní reprezentantky, ať už jsou to třeba i juniorky, které vlastně s tím se vůbec nepotkali, nebo i v tom reprezentační družstvu, ale troufnu si říct, že je to furt něco speciálního, protože ke Slovensku prostě máme blízko, určitě i těch přátelských utkání se hraje taky relativně stále dost a i vzhledem k tomu, že vlastně ta ženská část hraje společnou interligu, takže si myslím, že tam ten kontakt prostě je stále velký a myslím si, že to i tak pro holky je něco prostě speciálního. No my si budeme přát, aby české házenkářky potvrdili to, že v posledních letech mají nad Slovenkami navrch. A to výrazně. Petro, který výkon českého ženského národňáku v těch posledních letech tě nejvíc zaujal? Protože od toho roku 2012, kdy se pod vedením Jana Bašného česká ženská házena dostala se zpět na vrcholné akce, tak bylo takových několik výkonů, které podle mě museli se sympaticky jevit i těm největším škarohlídům. Ty škarohlíd nejsi, tebe vždycky provázela velice pozitivní atmosféra. A co tebe zaujalo nejvíc? Který turnaj, který výkon? Tak určitě je velmi pozitivní, že v poslední době se opět reprezentace na ty vrcholní akce vrátila a celkem pravidelně se účastní, ať už mistrovství světa nebo mistrovství Evropy, to je strašně důležitý pro ta konfrontace a i proto, že se potom holky můžou dostat ven a zase to vrací zpátky do toho reprezentačního družstva. Ale pokud bych měla vyzvihnout nějaký speciální šampionát, tak určitě tuším, že to bylo před 4 rokama, když postoupili přes Rumunsko mezi vlastně nejlepších 8, což určitě byla pecka. A budu holkám moc držet palce, aby na něco podobného zase navázali i letos. No, holky nečeká nic jednoduchého, ale věřím, že minimálně s cílem postupit do té vyřazovací fáze tam cestovat mohou.
Šampionát ve Španělsku proběhne na počátku prosince ze základní skupiny, kde nám soupeřkami vedle Slovenek budou ještě Maďarky a také Němky, tak postupují tři nejúspěšnější celky a do té další, z té další nastavové skupiny pak čtyři nejlepší z šesti do playoff fáze. Právě v té playoff fázi před 4 lety Češky překvapily Rumunky v čele s legendární spojkou Negu. To je persona, která vládne individuálním statistikám ženské házené poslední roky. Kdo byl za tvé doby takovou hlavní personou ženské házené? Koho ty si vnímala, jakože to je teda ale jako fakt number one a to je ta osobnost? Já jsem měla ještě to štěstí, že jsem opravdu začala hrát za reprezentaci a na to mistrovství světa, když byla éra Ani Andersen. To byl prostě enfant, terrible, ženský házený, to byla fakt jako mega hvězda ve Skandinávii, ale vlastně celý světový házený a byla schopná vyhrát na jedné straně olympiádu pro Dánsko, ale na druhé straně přesně na mistrovství světa v tom Norsku 93 prohrála finále proti Němkám, protože to brala na sebe, nehrála kolektivně a opravdu byla, dokázala jak rozhodnout pozitivně ten zápas, tak i negativně, ale byla to neskutečná prostě hvězda a my jsme na ní koukali s otevřenou pusou, co vlastně dokázala a jaký to družstvo dokázala strhnout. Takže určitě Anja Andersen, ale spousta i těch dánských házenkářek v té době královaly dánky v tom desetiletí a byla to fakt radost na ně koukat, hráli krásnou, rychlou házenou a byla to fakt pecka. No byla to doba, kdy se právě na dánský národňák koukalo i mě jako malém klukové házenkářovi velice dobře a nejen Anja Andersen, ale i ta druhá Andersen, to byla neskutečné, co oni dokázali. Ale celé to pojetí bylo dechberoucí. To poslední desetiletí patřilo až teďka do nástupu Francouzek Norka. A ty jsi byla u toho taky na šampionátu, když Norky poprvé zvítězily na mistrovství světa. A to zrovna byl šampionát, který by se trošku rád zeptal, protože je to šampionát, na kterém Česká republika obsadila až 19. příčku. Jak to bylo s reakcemi po vašem návratu? Bylo to třeba, myslíš, jednodušší než v dnešní době, kdy je díky sociálním sítím a všem dalším moderním kanálům jako tak jednoduchý dostat zpětnou vazbu často od laické veřejnosti, nebo jste dostávali sodu už tenkrát? Jak to bylo? Je to pro mě relativně složitý to vlastně porovnávat, protože prostě ta doba byla jiná a ani ta jakoby podpora, i co se týče třeba ze strany novinářů, nebyla taková, jako teď, je teď opravdu teď díky sociálním sítím se dostává miliony informací, ať už k fanouškům, nebo k veřejnosti, nebo k jiným házenkářům. Takže v tomhle si myslím, že to je jakoby i zábavnější pro všechny, pro ty týmy, pro navázání kontaktu a komunikace. Já si myslím, že sodu jsme až tak nedostali, ale byli jsme děsně zklamaný, jak pamatuju si to. Bylo to trošku nešťastný mistrovství světa i pro mě. Já jsem se v druhém zápase zranila, zrovna proti Norkám. Myslím, že na začátku druhého poločasu relativně jsme se tahali, vedli, prohrávali jsme třeba o 2, o 3 góly, byl to fakt vyrovnaný zápas. Já jsem vlastně pak až dokonce nemohla hrát, protože jsem si vyhodila koleno. A celý to bylo takový nešťastný, ale ani jsme nehráli tak špatně, aby jsme vlastně museli být mezi těma posledníma celkama. Ale už v té době se prostě ta nejenom špička, ale ta širší špička velmi, velmi vyrovnávala a už celky jako Angola a podobně se prostě draly nahoru. V Holandské době vlastně se dostávali nahoru, myslím, že tam Norky porazili a už se to prostě strašně vyrovnávalo a to se nám, myslím, že úplně nedařilo zachytit ten posun s tou světovou špičkou. Teď to byl tvůj první problém s kolenem, nebo to už bylo táhnoucí se, protože to koleno, to bylo právě zranění, které tě brzdilo dost znatelně v té kariéře. Bohužel, no, mě se první problém s kolenem stal na družbě v 16 letech, takže tohle už bylo mnoho let, 10 let poté. A jak říkáš, trochu mě to brzdilo a omezovalo, ale v uvozovkách jsem neměla nikdy čas na to, abych si 3/4 hodiny vzala pauzu, takže jsem to tak nějak se snažila pomoct nějaký rehabilitace a cvičení.
Tyhle ty zdravotní problémy ti ale, Peťo, nezabránilo mít úspěšnou kariéru i v zahraničí na klubové úrovni, i na té reprezentační scéně. Ty tvoje úspěchy a střelecké zářezy mi trošku připomínají kariéru Honze Filipa. Skončil se v podstatě v reprezentaci na podobných číslech, něco kolem 200 odehraných zápasů a téměř 1000 střelených branek. Honzovi chybělo 9 od 1000, to by teda o trošku více, ale při tvé kanonádě to bylo pár zápasů. Nemrzí to po těch letech, že tam ta 1000 oficiálně není nikde napsaná? Tak možná by mě asi trošku samozřejmě to potěšilo, zahřálo na srdíčku, ale spíš mě mrzí, že jsme opravdu neudělali nikdy nějaký medailový úspěch, na který bychom opravdu všichni vzpomínali a kde by se i ta dřina, kterou tomu člověk věnoval, kde by se trošku odrazila. Takže to mě určitě mrzí víc, protože sice jsme byli u toho, jak jsi říkal, byla jsem 5x na mistrovství světa, v té době jsme opravdu postupovali na každý šampionát, což bylo určitě skvělý, ale bohužel žádný větší úspěch v podobě medaile nebo třeba postupu na olympiádu, o čem jsme snili, se nám bohužel nepodařilo. Kde k tomu bylo nejblíž? Připomíme, že ještě evropské šampionáty byly, ty byly ty pouze dva, ale vždycky jste byli do 10. místa, 2x8. příčka. Zrovna si myslím 2002, ten poslední evropský šampionát, tam jste vzbudili velkou pozornost v široké komunitě sportovní Čechách, kdy jste jako seřezali rozdílem třídy Němky a myslím si, že to jako mělo obrovský ohlas. A nakonec taky 8. místo. Byl to ten šampionát, kde to třeba mohlo klapnout někam výš, nebo kde jste to cítila, že to mohlo být nejlepší? Já si myslím, že to bylo relativně překvapení. Určitě jsme uspěli asi víc, než od nás všichni očekávali, nebo možná my sami, ale že to byl asi náš strop. Ale myslím si, že v roce 1997 na mistrovství světa v Německu byl poprvý zavedený ten vyřazovací modus a my jsme hráli v osmifinále proti Koreji. A tam jsme prohráli od dva góly, ale měli jsme fakt docela našlapaný manšaft a myslím si, že tam jsme mohli toho dosáhnout víc. Ne, že bychom něco úplně zkazili, hráli jsme na hraně našich možností, ale myslím si, že ten manšaft byl tak dobře poskládaný, že opravdu ta porážka s Koreou nemusela být a jestli se ptáš, kde bylo něco víc, tak si myslím, že tam se nám to mohlo ještě trochu povíc podařit. Prokletá Korea. Generace starších holek, než jsi ty, tak ta doteďka podle mě pláče při vzpomínce na Soul a jsem moc rád za tu odpověď, protože taky jsem měl pocit, že to bylo jak zjevení, třeba ten Euro 2002 s tím výhrou nad Německem, ale to v podstatě bylo jen taková kosmetická úprava toho, kam patříte v tom celkovém skóre, ale není to, ten boj o medaile, tam přece jenom ta špička zase reprezentovaná těmi Dánkami a už nastupujícími Norkami byla trošku jinde možná. Peťo, zeptám se na poslední otázku mimo házenkářské hřiště. Ty jsi úspěšná žena i mimo palubovku a taky přesto, že jsi měla dlouhou kariéru a náročnou kariéru, dosáhla z toho přes tu házenou nebo díky ní, nebo jak to máš vlastně postavené? Byla ta házená brzda, kterou si pak jako nakonec odhodila s úlevou a nebo třeba nějaký větší motivátor a něco, co ti někam posouvalo dál? Každopádně určitě házená byla nejenom motivátor, ale jako strašná pomůcka a myslím si, že jako díky házení a uházení jsem se naučila strašnou spoustu věcí, kterými pomáhají v normálním životě, v pracovním životě. Byla to taková škola života i díky tomu, že jsem 8 let byla vlastně v cizině, kde to není pro nikoho jednoduchý, i když to bylo vlastně vedle sportu a to je samozřejmě velký pomocník byl vůči ostatním třeba lidem, který v cizině musí pracovat. Ale já jsem házený strašně vděčná za to, co jsem se naučila a i za ty lidi, který znám a s kterými jsem se zkamarádila. Takže házená pro mě určitě skvělá věc do života. To se hezky poslouchalo. Tak Peťo, jelikož vím, že jsi ještě oprášila házenkářské boty a pod lavičkou Tatranu Střešovice trápíte mnohem mladší a soupeřky z vyšších lig, tak ať se dál daří, ať tě dál baví kolektiv házenkářských kamarádek. A
za všechny sportovní fanoušky, kterým se já v tom případě řadím, díky za úžasnou kariéru, která přinášela radost v celé České republice. Moc děkuju za milý slova, Honzo, děkuju za pozvání a držím palce holkám na šampionátu a samozřejmě za chvíli klukům. Házení zdar!